kapitola 0 až 15 B, strana 7. Jdeme na první cvičení. Spočítej a napiš. Jdeme na první příklad. 5 bez 4. 1, 2, 3, 4, 5, bez 1, bez 2, bez 3, bez 4. 1. Jednoduché. 15 bez 4. No tak to je vlastně to samé, jenom že předtím je desítka, deset a pět je patnáct a bez čtyř jedenáct, čtyři bez dvou dvě, čtrnáct bez dvou o tu desítku víc, Dvanáct. jedna a dvě, jedna a dvě, no tak to jsou tři, jedenáct a dvě, takže Desítku, abych měl jedenáct a dvě, třináct, jedna a čtyři, pět, jedenáct a čtyři, o tu desítku více, patnáct. Já si myslím, že to není nic těžkého. Zbylé dva sloupečky vypočítáte, jdeme na druhé cvičení. Tak, jak pak to tady máme? nakreslí na osu a napiš. Takže podívám se na tu osu, kam budu kreslit. Tady mám takovou silnější čáru, tam mě vždycky označuje desítku. Pro jistotu si to zkontroluji. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je to tak. Tak, první dopis, první Čtvereček je s jedenáckou. Vezmu si červenou pastelku. Takže jedenácka, ta leží jednu políčko. Jeden skok za desítkou. Vezmu si modrou. 15. Tak to můžu také od desítky. 11, 12, 13, 14, 15. Obtáhnu čárku a napíši. Ještě ukáží osmičku. Osmička, no tak to můžu buď počítat od nuly, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ale mám to blíž od desítky, protože to dokážu os, 10, 9, 8. Obtáhnu, napíši. Trojku, dvanáctku dokážete sami. Podíváme se na třetí cvičení spočítej, vezmeme si jinou barvičku, ještě jednou spočítej, nakresli na osu a napiš. No, tady nejdříve musíme vypočítat příklady a potom teprve můžeme barevně označovat, kde jejich výsledky leží na ose. Tady si ještě označím desítku. Ta silnější čára a jdu počítat a zrovna umístěvat. 5 plus 3, 8, takže 10, 9, 8. Mám to tady předepsané. Vezmu si modrou pastelku, 12 bez 1. 11, takže modrá. Tady. Žlutá pastelka 12 a 3. 15, tam moc není vidět, no nevadí. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak, 15. Další příklady vypočítáte a umístíte jejich výsledky na osu sami. Podíváme se na další, na čtvrté cvičení. Znovu budeme počítat příklady, ale tentokrát nejsou tady už ty čárky na, jednotlivé, jed, na, jednotlivá čísla. Máme tady jenom 0, 5, 10, 15, 20, takže jdeme na počítání 11 a 3. 1 a 3 jsou 4, tu desítku k tomu 11 a 3 je 14. Kde pak leží 14? 14 leží mezi desítkou a 15, ale je hodně blízko k 15. Je to číslo, které je předtím. Takže čára tady byla předepsaná. 5 bez 2 rovná se 3. Kde leží trojka? No leží někde mezi 0 a 5. Tady. Tady někde bude trojka. Tak. Podívám se ještě na poslední. 1 a 8 rovná se 9. Takže kde leží devítka? Mezi 5 a 10, ale hodně blízko desítce, protože je to číslo, které před desítkou předchází. Tak. Prošli jsme si celou stranu sedm.